Miloš Hubáček, Titanic Část 13. Do člunu číslo čtyři nastupovala i manželka ocelářského magnáta Artura Reyersona s komornou, dvěma dcerami a synem Jackem. Opět zasáhl neoblomný lajktoler. Ten chlapec nemůže jít, prohlásil. To už bylo pro Artura Reynsona příliš rozčilně vystoupil ze skupiny mužů, schromážděných u zábradlí, a ostře protestoval. Ten hoch samozřejmě půjde se svou matkou, jemu teprve třináct. Leichtuller se sice nechal chlapce projít, ale zamumlal. Žádní další chlapci. Poté si Arthur Rayson povšima, že komorná nemá záchrannou vestu. Sundal proto svou a podal jí. Tato mladá francouzka jménem Viktorín se teprve spamatovávala ze šoku, který zažila krátce předtím. Protože při chvatném odchodu na šlunovou palubu zanechala v kabině pár svých ceností, vrátila se pro ně. Když otvírala zásuvku, zaslechla, jak se v zámku dveří otočil klíč. Steward zamykal kabiny, o kterých se domníval, že jejich obyvatelé odešli, aby zabránil eventuálnímu loupeň. Děvče naštěstí stačilo přiběhnout ke dveřím ještě včas, a křikem a bošením přivolala Stevarda zpátky. Jen málo chybělo a zůstala by beznadějně uvězněna v kabině. Z člunové paluby se ozval hlas: Kolik je v tom člunu žen? 24, zněla odpověď. To stačí, spouštějte! Přišel pokyn ze zhora. Není známo, kdo to zasáhl, zda kapitán Smith, vrchní důstojník Wild nebo první důstojník Mardok ale Leichtoller hned na to přikázal člun spustit. paní Rejersonová o této chvíli při New Yorkském vyšetřování vypověděla. Zdálo se, že závěsná lana na jedné straně drhnou. Někdo se schánil po noži, ale nebylo ho třeba dřív, než jsme se dostali na hladinu, nebo šlo o krátkou vzdálenost. Přitom jsem si poprvé uvědomila, jak hluboko je loď potopena. Paluba, kterou jsme opustili, byla jen 6 metrů nad vodou. Viděla jsem všechna kulatá okna otevřená. Voda vtékala dovnitř. Paluby však byly stále osvětleny. Pak se ozvalo volání, kolik máte námořníků? Odpověď byla jednoho. To nestačí, pravil důstojník. Pošlu vám dalšího. Námořník se spustil dolů po provaz. V pár minutách sklouzlo z ramen jeřábu po provazech došlo několik dalších mužů. Ne námořník. Byl dán rozkaz vzdálit se a tak jsme odvesli. Někdo křičel něco o dveřích lodního můstku, ale zdálo se, že nikdo neví, co dělat. Muži se opřeli o vesla a člun se začal vzdalovat od potápějící se loď. Z její paluby padaly na hladinu barely, lehátka, židle a všechny ostatní předměty, kterých bylo možno se ve vodě přidržet. Po celou dobu, kdy byla na levé straně člunové paluby spouštěny záchranné čluny, Druhý důstojník Laiktoler nekompromisně trval na tom, aby byly obsazovány pouze ženami a dětmi. I v případě, kdy čluny opouštěly palubu, aniž by byly plně obsazeny, Laiktoler nedovolil mužům za cestujících nastoupit. Jedinou výjimku učinil u majora Pušena, ale jen proto, že jej potřebová na místo, pro které neměl člena posádky. Tuto skutečnost Leichtoller vysvětloval tím, že předpokládal, že čluny budou doplněny doplněni po spuštění na vodu ženami a dětmi z nižších palub, které do nich nastoupí z dveří rodních můst. Leichtollerův postup při obsazování člunů byl zkoumán jak při americkém, tak při londýnském vyšetřování katastrofy. Zabývali se jim i někteří z autorů publikací poblíž popisujících poslední hodiny Titaniku. Když v New Yorku senátor Smith zjišťoval, zda některá skupina cestujících nebyla omezována v možnosti nástupu do záchranných šunů, nakonec se Tolera otázal. Podle toho, co jste vypověděl, tak pokud jste při obsazování člunů uplatnil nějaká omezení, bylo to výručně v zájmu cestujících ženy, a děti první? Ano, pane, odpověděl Leichtoller. Proč jste to dělal? Protože šlo o rozkaz kapitána. Nebo protože tak zní zákon moře? Ptal se dál senátor. Zákon lidské přirozenosti, vysvětlili Leichtoller. V Londýně Leichtoller před Lordem Mersim řekl. Zeptal jsem se na člunové palubě kapitána. Mám nechat nastoupit ženy a děti do člunů? Kapitán odpověděl: Ano, a spouštějte. Provedl jsem jeho rozkaz. Hovořím o levé straně lodi. Řídil jsem práce jen na levé straně. Na pravé straně šunové paluby, kterou měl na starosti první důstojník Mardok, byla situace skutečně odlišná. Tam do záchranných šunů nastoupil i značný počet mužů. Proč jim to bylo dovoleno? byl rozdíl v postupu na levé a pravé straně lodi dán jen strohostí druhého důstojníka Leichtolera a naopak benevolencí prvního důstojníka Mardoka? Tato otázka byla po katastrofě ještě akcentována řadou manželek a příbuzných mužů, kteří se do člunu vzhledem k Leichtolerovu postupu nedostali a zahynuli. Leichtoler byl obvinován, že jednak spouštěl čluny raději poloprázdné, než by do nich nechal nastoupit muže, například člun číslo 6 s 28 osobami nebo člun číslo 8 s 39 osobami. Přitom šlo o čluny s kapacitou 65 osob. A že nakonec se v člunech zachraňovali příslušníci posádky, kteří se do nich dostávali zavržení hodným způsobem, například tím, že se vydávali za veslaře, a pak nevěděli, jak vzít veslo do ruky, nebo že se ukryli pod člunové lavici, nebo do člunů skákali z palub během jejich spouštění, přičemž zraňovali a ohrožovali na životě ženy a děti v člune, tak si zachránila život spousta zbabělců, zatímco mnoho vynikajících a statečných mužů za cestujících muselo zahynout. Plukovník Archibald Gracie který se též touto otázkou zevru mě zabýval, napsal: Můj výzkum ukazuje, že na pravé straně lodi nebyl ze strany důstojníků vydán obecně platný příkaz ženy a děti první. Navíc mám prohlášení doktora Washington Dodge, Johna B. Tyera mladšího a paní Stephensonové. A stejné prohlášení i od příslušníka posádky, vypovídajícího před britským vyšetřovacím tribunálem. Vyplývá z nich, že byl vydán jistý rozkaz nařizující ženám soustředit se na levou stranu a mužům na pravou stranu, tedy naznačující, že na levé straně nebude mužům dovoleno vstupovat do člunů, ale na pravé straně ano až nastoupí všechny ženy a děti. Jestliže takové příkazy existovaly, byly splněny do písmen. Pokud je zjištění plukovníka Gracieho správné, je potom zajímavé, proč se Lightoller nikdy na existenci těchto rozkazů neodvolal. A to i za situace, kdy byl ostře napadán, že svými zákazy znemožnil záchranu mnoha mužů. Mezi jednou a druhou hodinou raní 15. dubna 1912, kdy byla spuštěna většina záchranných člunů Titaniku, zaplňovali obrovský prostor jižně od Nového Foundlandu desítky, možná stovky signálů vysílaných řadou lodí, odpovídajících na zoufalé volání o pomoc, znovu a znovu vyťukávané Jackem Philipsem. Lodi příliš vzdálené na to, aby mohli s Titanikem navázat přímo spojení, byly informovány těmi, které byly blíž, a tak se okruh neustále rozšiřoval. Stanice na misu Race předala zprávu o srážce největšího parníka na světě dál do vnitrozemí. Od okamžiku, kdy na střeše obchodního domu Vanamaker v New Yorku zachytil mladý realista Davin Sarnov šířila se jako lavina po celých Spojených státech a Kanadě. Deníky radistů v radiotelegrafických kabinách mnoha nákladních i osobních parníků zaznamenávali minutu za minutou průběh děsivé námořní tragédie. 1.00. Titanic odpovídá Olympiku a udává svoji pozici. 1.02. Titanic volá Asien a žádá o okamžitou pomoc. Asian hned odpovídá a zaznamenává pozici Titaniku. Je předána kapitánovi, který instruuje radistu, aby požádal Titanic o její opakování. 1.02. Virginian volá Titanic, ale nedostává odpověď. Miss Race žádá radistu Virginianu, aby oznámil svému kapitánovi, že Titanic narazil na ledovou horu a potřebuje okamžitou pomoc. 1.10. Titanic volá Olympik. Srazili jsme se s ledovcem, potápíme se po přídi. Připlujte, jak nejrychleji můžete. Následuje pozice. 1.10 znova. Titanic znovu Olympiku. Kapitán žádá, abyste připravili čluny. Jaká je vaše pozice? Jedna hodina 15. Baltic karoni. Prosím, oznamte Titaniku, že k němu plujeme. Virginian slyší, jak Miss Race informuje Titanic, že mu Virginian pluje na pomoc ze vzdálenosti 170 mil severně od něj. 1.25. Karolonia sděluje Titaniku, že mu pluje na pomoc Baltic. 1.25. Olympik udává Titaniku svoji pozici a ptá se, plujete nám v jižním kurzu stříc? Titanak odpovídá, dáváme ženy do záchranných člunů. Titanic oznamuje všem 1.27. Dáváme ženy do člunu. 1.30. Titanic opakuje Olympiku. Cestující nastupují do člunu. 1.35. Olympik se ptá Titaniku, jaké má počasí. Jasno a klidno, odpovídá Titanic. 1.35. Baltic slyší Titanic. Voda vniká do strojovny. 1.35. Mám Temple slyší, jak se Frankfurt ptá, jsou kolem vás už nějaké čluny? Žádná odpověď. 1.37. Baltic sděluje Titaniku. Spěcháme k vám. 1.40. Olympic Titaniku. Zapalují co nejrychleji pod všemi kotly. 1.45. Miss Race žádá Virginian. Prosím, řekněte vašemu kapitánovi toto. Olympic pluje plnou rychlostí k Titaniku, ale jeho pozice je 40 stupňů, 32 vteřin severně, 61,18 západně. Vy jste Titaniku daleko blíž. Titanik již odesílá ženy v člunech a říká, že má klidné a jasné počasí. Olympik je jedinou lodí, kterou jsme slyšeli oznamovat, že pluje Titaniku na pomoc. Ostatní od něj musí být příliš vzdáleny. 1,45. Poslední signál Titaniku zachycený Karpátí. Strojovna je zaplavena až po kotle. Radista Titaniku tím ovšem sděloval, že je již zaplaveno několik komor kotelen. 1.45. Mount Temple slyší, jak Frankfurt volá Titaniku. Žádná odpověď. 1.47. Karonia slyší Titanic, ale signál je tak slabý, že mu není rozumět. 148. Asian slyší, jak Titanic vysílá SOS. Asian Titaniku odpovídá, ale sám odpověď nedostává. 1.50. Karonia slyší, jak Frankfurt volá Titanic. Podle udávané pozice je v době vysílání prvního SOS vzdálen od Titaniku 172 mil. 1.55. Miss Race sděluje Virginianu. Neslyšeli jsme Titanic už asi půl hodiny. Možná už nemá elektřinu. 2.00. Virginian slyší Titanic velmi slabě. Síla jeho signálu se podstatně snížila. Jen na lodi, která stála Titaniku poblíž, neslyšeli po celou tu dobu nic. Její radista spal, neboť ho nikdo neprobudil. Po zaplavení kotelny číslo 5 se v dalších čtyřech kotelnách směrem k záni lodi topiči ze všech sil snažili udržet tlak páry, aby mohla pracovat čerpadla a aby byla zachována dodávka elektrického proudu. Tma na obrovské lodi za situace, kdy na její palubě i po, po odplutí většiny záchranních člunů stále zůstává kolem 800 cestujících, by způsobila zmatek a pany. Mnoho z těchto mužů nemělo v době, kdy došlo ke kolizi službu. A předtím, než jim bylo nařízeno nastoupit do kotelen, zahlédli na člunové palubě přípravy ke spouštění člunů, nástup žen a dětí, i to, jak první záchranné čluny odplouvaly. Bylo jim tedy jasné, že situace je mimořádně vážná a o tom, co viděli, informovali i svoje druhy. Přesto se stoupili hluboko do podpalubí, do nejohroženějšího prostoru, a pracovali až do poslední chvíle. Bojovali však v bitvě, ve které nakonec museli nevyhnutelně podlehnout. Vodotěsné přepážky sice obrovské tlaky vody na hromaděné v přídovém prostoru zadržovaly, ale na živl si dokázal cestu najít. Kolem jedné hodiny 20 minut začala voda pronikat mezi ocelovými pláty podlahy kotelny číslo 4. Rychleji přibývalo, přestože pumpy pracovaly naplno nezbývalo, než i v této komoře uhasit ohně v topeništích a opustit. Jako poslední se po nouzovém žebříku vyšplhal topič George Caver. Voda mu už sahala popá. Teď se začala s děsivou neodvratností dít to, co předpovídal konstruktér Thomas Andrews. Jak se při zaplavení předních komor příč lodi ponořovala, voda se přelévala přes horní okraj vodotěsných přepážek a bezprostředně ohrožovala i poslední tři komory kotelen. Dokud tam však pod kotly hořely ohně, mohly pracovat generátory a jen díky tomu i na naklánějících se palubách stále svítila světla. Statečnost a obětavost těch několika desítek topičů, kteří v nejzaších kotelnách vytrvali na svých místech do poslední chvíle, byla obdivuhodná a vyniká o to víc, když si uvědomíme, že to nebyli námořníci, ale jen tvrdě pracující dělníci najímaní od plavby k plavbě. Ve dvě hodiny pět minut přišel na levé straně člunové paluby na řadu skládací člun označeným písmenem D. K jeho spuštění měl posloužit první v řadě jeřábu uvolněný po spuštění kutru číslo dvě. Člun D byl přisunut k okraji paluby jeho plátěné bošní stěny vstyčeny a upevněny spěrami i zavěšení na ramena jeřávu se podařilo zvládnout rychle. A druhý důstojník Lightoller jej mohl začít obsazovat s ženami a dětmi. Objevila se však nepředvídatelná potíž, o které Leichtoller v New Yorku vypověděl. V případě posledního člunu, který jsem vypravoval, byl to úplně poslední člun, který opustil lot, jsem měl mimořádně těžk, mimořádné těžkosti. Nebylo dost žen, které by do něj nastoupily. Když už byly všechny ostatní záchrané čluny odeslány, přešli jsme napříč ke skládacím člunům. Potom jsem volal na ženy, ale žádné tu nebyly. Někdo řekl, že ženy tu nejsou. Přitom to bylo na člunové palubě, kde se nacházely záchrané čluny, takže se předpokládalo, že se tam ženy schromáždí. Při londýnském vyšetřování výpověď doplnil: Někdo křičel, víc žen tu není. Do člunu začalo přelézat několik mužů. Potom někdo řekl, tam jsou ještě nějaké ženy. Když přišli, muži zase člun opustili. Spuštěný člun D se protahovalo, neboť Leichtoller stále čekal, až se schromáždí dostatečný počet žen. Přicházeli pomalu, jednotlivě nebo v malých skupinkách. Takovým způsobem přišla na člunovou palubu v poslední chvíli cestující třetí třídy paní Goldsmithová. S devítiletým synem Frankem, manželem, jedním přítelem rodiny a šestnáctiletým Alfredem Rašem se vydali z podpalubí nahoru. Došli k průchodu jednomu z mála, které v tuto dobu byly ještě stráženy, a tam byli zastaveni s tím, že dál mohou jen ženy a děti. G. Goldsmith obzrál svou ženu a usmál se na syna. S bohem, Franky. Uvidíme se později. Druhý muž stáhl z prstu snubní prsten a podal ho paní Goldsmithové se, šlovy, se slovy. Jestli se nesetkáme v New Yorku, postarejte se, aby jej dostala moje žena. Stewart stojící u branky propustil paní Goldsmithovou s chlapcem a kývil i na Alfreda Raše, aby šel s nimi. Ne, potřeboval jsem mladí levou. Zůstanu tady s muži. Ani Goldsmith, ani přítel rodiny, ani 16-letý Alfred Rush nebyly na seznamu zachráněny. Třeba říci, že hrdinství nebylo jen výsadou gentlemanů z první třídy. V rozhodujících okamžicích, a to už jasně věděli, jaký osud je čeká, je prokázalo i mnoho obyčejných lidí, cestujících třetí třídou hluboko v podpalubích skvělého Titaniku. Chyběli ale ti, kteří by o tom později mohli vydat svědectví. Když se paní Goldsmithová blížila k člunu, Přicházela z jiné části lodi velká skupina dalších cestujících třetí třídy. Na laiktolerův příkaz vytvořili členové posádky a kolem stojící muži okolo člunu ochrany půlkruh, chytli se za ruce a dovolili projít jen ženám a dětem. Prošla paní Gosmisová s Frankem a za ní houf žen ze středního východu s malými dětmi v náručí. K řetězu spojených rukou přišel muž se dvěma malými chlapci a postrčil je dopředu, kde se jich ujal jeden ze členů posádky a usadil je v člun. Muž potom ustoupil zpět a přidal se k velkému houfu stojícímu opodál, udal své jméno jako Hoffman a pod tímto jménem také cestoval druhou třídou. Chlapce údajně vezl na návštěvu příbuzným v Americe. Jak se ukázalo při pozdějším šetření, jeho pravé jméno bylo Navrátil a byl to Francouz, který nezákonně odňal obě děti své rozvedené ženě a ve skutečnosti je unášel za oceán. Když o čtyři dny později připula do New Yorku a s oběma chlapci na palubě, trvalo víc než týden, než se podařilo zjistit jejich totožnost. Druhý důstojník Lightoller a vrchní stevr druhé třídy, Hardy, stáli ve člunu a pomáhali ženám přelézat vysoký okraj. Zřejmě volili způsob, který pokládali v dané situaci za nejpraktičtější a na také nejrychlejší, ale jedna z nich se cítila takovým zacházením dotčena a vrátila se zpět na palubu. Vzhledem k dalšímu vývoji situace na potápějícím se Titanicu je téměř jisté, že si svou nedutklivostí podepsala rozsudek smrti. Svou ženu s rukou zlomenou při našťastném pádu předchozího večera přivedl k člunu D Newyorský divadelný producent Henry B. Harris. Lajktolerem vytvořený řetěz mužů jej zastavil s tím, že on sám dál nemůže. Harris několik vteřin mečel. Stál před posledním záchranným člunem a vše bylo jasné. A pak pravil. Ano, já vím. Zůstanu. Ve stejnou chvíli přiběhl plukovník Gracie s paní Brownovou, manželkou bostonského nakladatele a slečnou Edith Evensovou, dvěma ženami z první třídy, cestujícími bez mužského doprovodu. Plukovník byl též zastaveným kordonem strážců, Prošli jen ženy. K člunu přišla první Ivencová, ale při nastupování dala přednost své přítelkyni Brownové. Jděte první, jste vdaná, máte děti, pobídají. Chvíli na to se však Edith Evansová nemohla dostat přes 120 cm vysoké lodní zábrad. A na neštěstí právě v tom okamžiku nebyla pohotově žádná mužská ruka, která by jí pomohla. A ženy z člunu se o to snažili bezúspěš. Bez Zřejmě za na svou neschopností přilézt zábradlí, se Edith Evansová se slovy to nevadí, nastoupím do dalšího člunu, zdálila, a už jí nikdo nikdy neviděl. Byla jednou ze čtyř žen cestujících první třídou, které při katastrofě Titaniku zahynuly. Přišlo ještě několik dalších žen a když jich bylo i s dětmi v člunu kolem čtyřiceti, dal Leichtoller like příkaz ke spuštění. V tom okamžiku se objevil vrchní důstojník Wild. Nastupte do toho člunu Leichtollere, like řekl. V žádném případě odsekl druhý důstojník a skládací člun D začal zvona klesat. Lightoller, jako už několikrát předtím, poledl směrem, kde ve vzdálenosti několika mil proběsklovalo světlo neznámé lodi. Hluchá a slepá stála nehybně na stejném místě, nereagovala ani na zoufalé volání radiostanice Titaniku, ani na vystřelované rakety, ani na signály morzovou lampou. V bezmocném steku Lightroller prosadil mezi zuby. Teď bych tady chtěl mít šestipalcové dělo a pár granátů. To by je snad probudilo. Přesto opakovaně ujišťoval vystrašené cestující. Jistě naše signály viděla, musí brzy připlout a všechny vás vzít na palubu. Ale sám tomu už určitě nevěřil. Na palubě A, hned pod člunovou palubou, postávali dva muži poručík švédského námořnictva Bjornström Stefanson a mladý angličán Hugh Wulner. Prakticky celou dobu od strážky lodi zůstávali spolu, pomáhali všude, kde jich bylo třeba. Teď stáli na opuštěné promenádní palubě a neviděli tam už živou duši. Lampy na stropě nad jejich hlavami ztráceli svůj dřívější jas, potemněli a vrhali na prázdnou palubu na červenalé, zneklidňující světlo. Vůnel pocítil zvláštní nepokoj a pravil. Tady můžeme pěkně ujíznout. Pojďme od. Oba vykročili ke dveřím na konci palovy. Ale sotva udělali několik kroků. Zalila podlahu voda a začala stoupat takovou rychlostí, že hrozilo nebezpečí, že je pryč přitiskne ke strop. Wulner a Stefanson blesku rychle vyskočili na zábradlí a chtěli se vrhnout do moře. Přímo před sebou však zahlédli klesající člun. Volmer Vykřikl: Napřídí je místo, skočíme tam, viděte první. Švédský poručík se odrazil od zábradlí a dopadl na dno člunu. Vůlner člun minul, narazil na jeho bok hrudí, naštěstí náraz stlumila záchranná vesta a jemu se v posledním zlomku vteřiny podařilo zachytit se oběma rukama za okraj. Hned na to již člun dosedl na hladinu a ostatní trosečníci mu pomohli dovnitř. Ještě jeden muž se dostal do člunu D obdobným způsobem. Byl to dobrý známý kapitána Smise, cestující první třídy, Frederick M. Hoyt, jehož žena, se uchýlila právě do tohoto člunu. O svém zachránění Hoyt napsal. Sešel jsem na palubu A a k mému překvapení jsem uviděl člun D stále ještě zavěšený na jeřávu. Jeho spuštění bylo asi nějak spožděno. Napadlo mě, že, skoč, že když skočím do vody a počkám, až člun odrazí od lodního boku, tak mě vytáhnou. Udělal jsem to a tak se také stalo. Bylo několik minut po druhé hodině rána. Titanic se naklonil na levobok a jeho příč se ponořovala stále hlouběji. Velkými kulatými okny na palubě C proudila voda a zaplavovala řady opuštěných přepichových kabin první třídy. V prázdných salonech, jídelnách a halách stále zářily křišťálové lustry, vysící nyní v podivných, nepřirozených úhlech. A tam, kde ještě před čtyřmi hodinami trávili čas v zábavě a v nejlepším rozmaru stovky mužů ve Smokinzích a žen ve večerních toaletách, se rozhostilo ticho. Na dlouhých chodbách se jen občas ozvaly spěšné kroky některého sřenu posádky, nebo cestujícího směřujícího na otevřenou člunovou palubu. Loď byla tak obrovská, že i když tuto dobu na jejich palubách ještě postávalo kolem 800 cestujících a 650 členů posádky, celé velké prostory se zdály lidu prázdné. Ani na člunové palubě, která byla tím nejpřirozenějším místem pro všechny, kdo hledali záchranu, Nebylo mnoho lidí. Viděli jsme, jaké potíže měl Leichtoller při obsazování skládacího člnu D. Stovky cestujících, především třetí třídy, ale i značný počet příslušníků posádky, měli strach opustit loď. Instinktivně se stahovali od zábradný palub do prostor ozářených světlem. Děsil je pohled na tmavou, nevlídnou hlady, hladinu ledového oceánu, a do poslední chvíle doufali, že se situace nějak vyřeší, že připlují lodi, které určitě spěchají Titaniku napom. Většině z nich, opět, zejména cestujícím třetí třídy, nikdo přesně neřekl, co mají dělat. Jak jim mohli pomoct k záchraně námořníci, kteří věděli, že čluny pojmou jen část trosečníků. A tak nakonec bylo jediným východiskem, buď do posledního momentu čekat na zázrak, nebo se vrhnout do ledové vody. Většina dala přednost první alternativě a když se Titanic přední částí stále více ponořoval, hledali záchranu na jeho záň. A protože téměř všichni nakonec zahynuli, je jen málo známo o tom, co se v těchto prostorách dělo poslední minuty předtím, než loď zmizela pod radě. Po spuštění skládacího člunu D zůstaly na Titaniku už jen dva skládací čuny označené písmeny A a B. Oba byly uloženy na střeše důstojnických kajut před prvním komínem. Stejně jako čuny C a D, měly být i A a B spuštěny z předních jeřábů, na kterých byly původně zavěšeny kutry číslo 1 a 2. Bylo je tedy třeba napřed k těmto jeřábům přemístit. Za situace, kdy se loď stále více nakláněla, to byla operace prakticky neproveditelná, což si uvědomovali jak důstojníci, tak i cestující, kteří ještě zůstávali na člunové palubě. Byl to další příznak blížícího se konce. Ve dvě hodiny, deset minut, nahledl jeden ze stavardů do kuřáckého salonu první třídy na palubě A. Ve velké nádherně vybavené místnosti stál osaměný Thomas Andrews, ruce skříženy na prsou, s pohledem upřeným do prázdna. Na hracím stolku ležela jeho záchranná vesta. Stewart, který jako všichni členové posádky slavného konstruktéra znal a vážil si ho, k němu přistoupil a ve snaze přimětěj alespoň o, k pokusu o záchranu pravil. Pane Andrewsi, a vy to ani neskusíte? Thomas Andrews však v posledních dvou hodinách již všechnu svoji energii vydal. A skázal Titaniku, jeho nejslavnější lodi, jej zcela zlomila. Neodpověděl, ani se nepo. Stewart tiše odešel. Mará skupina milionářů na člunové paluby se stále držela pohromadě. George B. Wiedene, Weidener, John B. Tyer, Guggenheim a několik dalších. Občas prohodili nějaké slovo, většinou mlčeli, každý ponořen do svých myšlenek. Jen J. Astor se stáhl do ústraní. Co se asi v těchto minutách procházelo hlavou jednoho z nejbohatších mužů na světě, když stál sám na naklánící se palubě Titaniku v mrazivé noci uprostřed oceánu, i v tomto okamžiku měl v kapce na hotovosti 4250 dolarů. Byly mu však stejně málo platné jako všechno jeho obrovské bohatství. Jiná skupina ve které byli major Bat, malý Smilet, Clarence Moore a majitel oceáren Arthur Rayerson, se rozhodla nečekat na nevyhnutelný konec na téměř prázdné šlunové palubě. Odebrali se do kuřáckého salonu, kde v minulých pěti dnech strávili mnoho hodinu dužné zábavě, usedli k hracímu stolku a rozdali karty. Začali hrát, a ničím se už nedali vyrušit. Opodál seděl zabořen v křesle anglický novinář William T. Steed. Vypadal, že jej nezajímá nic jiného než kniha, kterou četl. Kapitán Smith přecházel na slunové paluby mezi prázdnými žáby a už po několikáté volal megafonem na záchranné sluny na hladině, aby zůstali lodi na blízku. I on věděl, že řada z nich nebyla při spouštění plně vytížena, a chtěli je přiminět, aby vzali další trosečníky, kterým nezbude než hledat záchranu ve studené vodě. Žádný člun však na výzvu nereagoval. Strach z toho, co se stane, až se loď potopí a jak všichni předpokládali, vznikne obrovský vír, byl silnější. Zhruba v této době se na člunové palubě objevili strojníci. Přes přední palubní nástavby se již převalovala voda, v podpalubí zaplňovala jednu komoru za druhou a záď se zvedala nad hladě. Všem bylo jasné, že nastává konečné dějství této neskutečné trage. Proto i strojníci, kteří podali heroický výkon a splnili svou povinnost do posledního písmene, konečně z podpaluby odešli. Díky jim a skupině topičů v zadních kotelnách i v tuto chvíli stále ještě svítila všechna světla, a po dvě a půl hodiny mohla pracovat čerpadla, což prodloužilo Titaniku život zhruba o hodinu. Vzpomeňme si, když se Thomas Andrews seznámil s rozsahem poškození, že odhadoval, že se loď udrží na hladině nejdéle hodinu a půl. A umožnilo spustit, tedy od ty čerpadla, všechny záchranné čluny a zachránit spoustu lidí, kteří by se jinak se vší určitostí by byli zájem. Strojníci však přišli na šunovou palu příliš pozdě na to, aby ještě měli nějakou naději na záchranu. Spouštěcí jeřáby byly prázdné. Z 35 statečných mužů <kly> nepřežil ani jeden. Žádný z nich neměl ani to štěstí, že by jej později vylovil některý ze záchranných členů. Ve dvě hodiny pět minut se kapitán Smith naposled objevil ve dveřích radiotelegrafické kabiny. Zastřeným hlasem pravil. Muži, svoji povinnost se splnili. Víc udělat nemůžete. Opustte kabinu. Od této chvíle se stará každý sám o sebe a učiníte tak i vy. Vaše povinnosti skončily. Je to v tuto chvíli jediné, co zbývá. Každý sám za sebe. Otočil se a odešel. Oba radisté však s odchodem nespěchali. Protože příkon elektrického proudu klesal, přichystali svíčky pro případ, že by světlo zaslo a připravili přechod na nouzový zdroj. Toto opatření se nakonec ukázalo zbytečné, neboť dodávka elektrického proudu byla přerušena teprve několik minut před potopením lodi. Zatímco starší radista Jack Phillips zůstal u aparatury a dál vysílal volání o pomoc, údaje o pozici lodi a situaci, ve které se loď nachází, Harold Bright se, Bright se odebral do ložnice vyzvednout uložené peníze. O tom, co se dělo potom, napsal. Při návratu jsem našel topiče nebo přikladače úlí, jak se opatrně snaží sebrat panu Philipsovi jeho záchranou vestu. Okamžitě následovala skrumáž, ve které jsme byli namícháni, všichni tři. Je mi líto, že musím říci, že nakonec jsme odešli příliš rychle a nestačili toho muže vzít sebou a bez pochyby se v radiotelegrafické kabině potopil i s lodí tak, jak jsme jej tam zanechali. Uslyšeli jsme, jak se přes šunovou palbu přelevá voda a pan Filip řekl, pojďme, zmizíme odtud. Opustili jsme kabinu a vyšplhali jsme se na střechu palubní nástavby s kabinami důstojní. Po odchodu z radiotelografické kabiny kapitán Smith procházel člunovou palubu a jak potkával členy posádky, říkal jednomu po druhém, že od této chvíle se každý stará sám o sebe. Konec byl velmi blízko a kapitán zbavoval své muže další odpovědnosti a povinnosti a dával jim v hodině 12. poslední příležitost pokusit se ještě něco udělat, i když, jak sám dobře věděl, smizivou nadějí, pro svoji záchranu. Když zahledl na seše důstojnických kamen několik námořníků, vrchního důstojníka Wilda, prvního důstojníka Mardoka a druhého důstojníka Leichtlera, zavolal na ně. Splnili jste svoji povinnost, chlapci. Teď se postarejte o sebe. Osm hudebníků lodního orchestru s navlečenými záchrannými vestami do této chvíle neopustilo místo, které před více než hodinou zaujali na člunové palubě u vchodu na velké schodiště. Po celou tu dobu neúnavně hrály melodie, které dříve přispívaly k pocitu pohody a bezstarostnosti. Teď pomáhali překonat neklid a zahnat svírové pocity narůstajícího strachu. Lorenz Beasley napsal, tu noc bylo zaznamenáno mnoho statečných činů ale žádný statečnější než ten, který vykonalo o něch několik mužů, hrajících minutu za minutou, zatímco loď klesala níž a níž a moře stoupalo k místu, kde stály. Hudba, kterou hráli, se stala jejich vlastním rekviem a dávala jim právo být zapsáni na seznam věčné slávy. V tutéž dobu, kdy kapitán Smith dával posádce svolení k opuštění lodi, dal kapelník Valas Eny Hartley znamení. Skončil svižný rektajm a ozvali se vznešené tóny episkopální hymny Porzy. Majestátně se nesly nad opuštěnými paluby, palubami největší lodi světa, nezadržitelně se nořící do černé hlubiny. Když bylo po druhé hodině raní zrušeno omezení bránící dosud mužům ze třetí třídy v přístupu na člunovou palubu, vyvalil se z paluby velký dav, včetně mnoha žen, které až do této chvíle zůstávaly se svými manželi, bratry a známým. Jak se začala morská voda přelévat před přední část člunové paluby, část zoufalých emigrantů ustupovala dál na záť. Mnoho jich ale rezignovalo. Buď už neměli sil, nebo pochopili, že každá snaha o záchranu je stejně marná. Muži, ženy, děti, staří i mladí, katolici i protestanti, všichni se odevzdaně připravovali na smrt. Sen o novém světě se rozplynul v hukotu stoupající vody a mumlání modlitev. Na zádi, kde se již před nějakou dobou sousedil velký počet cestujících třetí třídy, byla situace stejná. Desítky lidí klečeli na kolenou na naklánějící se palubě a mezi nimi procházeli dva duchovní, anglikánský reverend Thomas Biles a německý katolický farář a udělovali rozřešení a nabádali k poslední modlit. Byli však jedinci, kteří se stále ještě nechtěli vzdát ani té poslední špetky naděje. 17. -letý Jack Tyler se svým novým přítelem Miltonem Longem se již před nějakou dobu dohadovali, zda je čas skočit do moře. Tyler byl pro. Věřil, že se jim podaří doplavat k některému ze záchranných člunů, jejich obrysy se matně rýsovaly ve vzdálenosti několika set metrů od potápějící se lodí. Milton Long, který zdaleka nebyl tak dobrý pravec jako Jack Tyler, chtěl ještě počkat. Zůstávali tedy zatím na člunové palubě připravení opustit to v okamžiku, kdy situace začne být kritická. V tu dobu Tajerovu pozornost upoutal muž, který přiložil k ústům plnou láhev džinu a náraz ji vypil. Tajer si pomyslel, jestli se odsud dostanu, tak tohoto člověka už určitě neuvidí. K jeho velkému překvapení byl neznámý ctitel džinu jedním z prvních zachráněných, které o pár hodin později zahlédl na palubě Karpáty. Jedním z cestujících třetí třídy, kteří po druhé hodině raní přišli na člunovou palubu, byl mladý Nor, Olaus a Větší část večera se zdržoval se svým švagrem a bratrancem na zádi lodi, stejně jako mnoho dalších, kterým bylo pouze řečeno, aby si oblékli záchranné vesty, ale nic víc. Když jim byl konečně umožněn volný přístup na člunovou palubu, Většina z nich přesto zůstala na zádi. Loď se ponořovala přídí a bylo zřejmé, že záď se udrží nad vodou nejdéle. Ale Abel se se švagrem a bratrancem náleželi ke skupině, která se nahrnula na člunovou palubu v naději, že snad ještě nebyly všechny záchranné čluny zpuštěny. Dorazili tam tak ve chvíli, kdy se od lodi vzdaloval poslední skládací člun D. Chvíli bezradně postávali a pak se rozhodli vrátit se nazad. Na seše důstojnických kabin stále ještě zůstávaly skládací čluny A a B. S člunem A na pravé straně palubní nápravy nástavby se mořila skupina mužů, mezi kterými byli Stewart Edward Brown, první důstojník Mardok, šestý důstojník Moody a plukovník Archibald Gracie. Gracieho kapesním nožem přeřezávaly provazy, kterým byl člun upevněn. Poté někdo z posádky přistavil ke stěně nástavby několik dlouhých vesel a po nich člun sklouzl na člunovou palubu. Tam zůstal, neboť i když se jej podařilo připojit jej k závěsným lanům kladek spoučecího jeřábu, naklonění lodi na levou stranu už bylo tak příkré, že vysunout těžký člun proti sklonu paluby až k jeřábu, vyzvednout jej, vyklonit přes a spustit, už bylo nadlidské síly. Jiná skupina, ve které byl druhý důstojník Lightoller, mladší radista Harold Bright, námořník Samuel Hemming, celkem asi 12 mužů, se na levé straně nástavby zabývala skládacím šunem B. Leichtoller přeřezával provazy, ostatní se snažili vztyčit plátěné boky člunu. Když Leichtoller zaslechl hlas námořníka Hemminga, zavolal na něj, proč už nejste odsud pryč, je ještě spousta času, pane, zněla odpověď, silně poznamenaná šibeničním humorem. Obdobně jako člun A i člun B se porazilo pouze schodit z nástavby a na člunovou palubu dopadl obrácen dnem nahoru. Za této situace už Hemink nevěřil, že by jej ještě někdo mohl dostat na hladinu a když zahlédl, jak se od boku lodi pomalu vzdaluje před čtvrt hodinou spuštěný záchranný člun číslo čtyři, vylezl na rameno jeřábu a po závěsném laně sklouzl dolů. Musel uplavat asi 200 metrů, než se ke člunu přiblížil. Zachytil se jeho okraje a několik žen jej vtáhlo dovnitř. Jak vnikali do podpalubí tisíce tun mořské vody, Titanic se sice nořil přídí pod hladinu, ale byl to pozvolný proces, trvající již více než dvě hodiny. Zhruba ve dvě hodiny 15 minut však došlo k prudkému zvratu ohlašujícímu neodvratný konec. Přítě ale poklesla. Loď se znatelně posunula dopředu a přes její přední část se začala valit mohutná vlna. Titanic v tom okamžiku připomínal obrovskou ponožující se ponoru. Zatímco záď se pomalu zvedala, spousty vody se přelily přes příděvou nástavbu, Zaplavili, zaplavili můstek z řechy důstojnických kabin, odnesli oba skládací záchranné čluny, z nich člun A byl stále ještě připojen k závěsným lanům a postupovali dál po obou stranách člunové paluby. Vlna smetla do moře kapitána Smise, který byl ještě pár vteřin předtím vidět na můstku stále s megafonem v ruce i vrchního důstojníka Wilda prvního důstojníka Mardoka, šestého důstojníka Moodyho a osm členů orchestru a mnoho dalších členů posádky a cestujících. Se vší určitostí byli mezi nimi i major Archibald Bat a John Jacob Astor. Voda, zalévající člunovou palubu, přinutila k horečné činnosti a ke konečnému rozhodnutí i řadu těch, kteří až do této chvíle vyčkávali. Když se objevila, Jack Tyer a Milton Long stáli u na úrovni druhého komínu. Tajer vzpomínal. Cítil jsem, že se loď sune dopředu a do vody v úhlu asi 15 stup. Tento pohyb s vodou hrnoucí se k nám provázelo dunivé burácení s větším počtem tlumených explozí. Bylo to jako stát pod ocelovým železničním mostem, po kterém přejíždí rychlík, dohromady s hlukem válcovny železa a rozbíjením romady porcelán. Long a já jsme vyskočili na zábradlí. Nedali jsme jeden druhému žádný vzkaz rodinám, protože jsme nevěřili, že se z toho dostaneme. Long přelezl zábradlí, zatímco já jsem se na něj posadil. Držel se zábradlí rukama a vysel dolů, když ke mně zvedl hlavu a řekl Jdeš také, hochu, že ano? Odpověděl jsem Dí, dí, v minutě budu u tebe. Pustil se, sklouzl dolů podél boku lodi a už jsem jej nikdy neviděl. Téměř i hned po něm jsem skočil i já. Celá tato závěrečná fáze trvala velmi krátce a když jsme opouštěli loď, byli jsme asi 10 metrů nad hladinou. Long byl po celou dobu naprosto klidný a dokázal se ovládat až do konce. Milton Long, který dopadl do vody těsně vedle lodního boku, byl zřejmě okamžitě uchvácen proudem, který se hrnul do zaplavovaných prostorů paluby A. Že Ktajer tím, že se vší silou odrazil od Stavrady, se dostal dál a těch pár metrů mu zachránilo život. Šok z vody jej nakrátko připravil odech. Když se vzpamatoval, začal usilovně plavat dál od lodi. Za chvíli nadnášen záchranou vestou se otočil, a podíval se na Titanic. V písemném prohlášení, které sepsal hned po přistání Karpátie v New Yorku a které dal k dispozici tisku, uvedl. Loď se zdála být obklopena září a vystupovala smavé noci, jako kdyby hořela. Pozoroval se mi. Nevím, proč jsem neplaval dál. Byl jsem fascinován a jako připoután na místě. Když se krátce na to Titanic potopil, výřící voda stáhla Jacka Tyera pod hladinu. Vynořil se a za okamžik se znovu ocitl pod vodou, ale vypraval i po druhé. Otevřel oči a uviděl, že je uprostřed spousty trosek. Na dosah ruky od něj se nacházel skládací šun B, který byl odplaven z šunové paluby a skončil na hladině dnem zůru. Už na něm bylo několik mužů. A jeden z nich pomohl Tajerovi nahoru. Na člunu B se zachránil i kuchař John Collins, který při vyšetřování v New Yorku vypověděl: Běžel jsem spolu s jedním Stevardem a se ženou s dvěma dětmi na levou stranu člunové paluby. Stevard měl jedno dítě v náručí a žena plakala. Vzal jsem druhé dítě a spěchal ke člunu. Pak někdo řekl, že na pravé straně se spouští skládací člun a že tam mají jít všechny děti a ženy. Proto Stevard, já, žena a obě děti jsme utíkali na pravou stranu. Zahlédli jsme, jak je z palubní nástavby stahován skládací člun. Potom námořníci a topiči, kteří byli více vředu, uviděli, že přít je ve vodě a že se loď popřídí potápí. Zavolali na nás, abychom šli nazáď. Právě jsme se obraceli, když nás vlna spláchla přes palubu. Dítě, které jsem držel v náručí, odplavila. Zůstal jsem nejméně dvě nebo tři minuty pod vodou. Jeden z členů vyšetřovacího podvodoboru nevěří se pravil. Nemůžete přece zůstat pod vodou dvě nebo tři minuty. Collins pokračoval. No tak se mně to alespoň zdálo. Nemůžu říct přesně, jak dlouho to bylo. Když jsem vyproval na hladinu, viděl jsem ten člun, který stahovali z nástavby. Byl na něm jeden muž. Plaval jsem k němu. Jsem si jist, že když jsem se k němu dostal, už tam bylo 15 nebo 16 lidí. Nikdo mi nepomohl nahoru. Všichni se dívali na loď. Radiotelegrafista Harold Bright se v okamžiku, kdy přišla vlna, držel skládacího člunu B a spolu s ním byl odplaven z člunové paluby. Ve vodě se ocitl před převráceným dnem člunu a zachránilo jej jen to, že tam byla vzduchová kapsa, takže mohl dýchat. Jak dlouho byl pod člunem, nevěděl. V každém případě mu připadalo, že trvalo věčnost, než se odtud dostal. Nakonec se mu přece jenom podařilo ze smrtelné pasti uniknout a když se na převrácený člun vyškrával, byl konečně v relativním bezpečí. Zástupce londýnské firmy v peruánské limně, cestující první třídy Peter Daly, byl další z těch, které valící se vlna zastíla na člunové palubě. Zachraňte mě, zachraňte mě, volala na něj nějaká žena. Jenom Bůh vás teď už může zachránit, odpověděl Daly, ale když žena dál prosila, aby jí pomohl skočit z paluby, nedokázal odmítnout. Podali jí ruku a vytáhli na zábradlí. Pak skočil sám, právě ve chvíli, kdy vlna zalila místo, kde stál. Záplava vody jej doslova odmrštila mnoho metrů od lodního bochu. Olaus Albeset se švagrem a bratrancem se v tu chvíli nacházeli na zadní části lodi, zhruba na úrovni čtvrtého komín. Je valící vlna neohrozila, naopak zájce se začala zvedat uměrně tomu, jak se ponořovala přijít. Tento pohyb byl provázen stále sílicím řmotem rozbíjeného skla, padajícího nábytku, židlí na promenádních palubách, tisíců předmětů v jídelnách, kuchyních a salónech. Lidé se jen s potížemi drželi na nohou jak se paluba stále více nakláněla. Ti, kdo se nedokázali včas zachytit nástave ventilátorů, lan zábradlí, klouzali dolů do výřící a přelevající se záplavy. Bylo jasné, že se loď zakrátko potopí. Musíme skočit do vody, jinak nás vír stáhne dolů, naléhal Abelsetův švagr. Abelset, který ve svých 27 letech strávil 16 na moři, na rybářských lodicích, chtěl vyčkat co nejdéle. Věděl, že mnoho naděje na přežití stejně není a čím později se ocitnou v ledové vodě, tím lépe. Ještě několik minut odmítal stále nervóznější pobítky ostatních dvou mužů a až když voda byla několik metrů od nich, všichni tři držíce se za ruce konečně skočili z paluby dolů. Abel se ve vodě nešťastně zamotal do nějakého lana a jen s velkou námahou se osvobodil. Když se potom rozvedl po hladině švagra, ani bratance neviděl. Voda je mezi tím odnesla. Nespatřil je už nikdy.